Co je to ta metoda EFT? Technika emoční svobody. Možná jste už viděli na některém z mých videí, že do sebe tak jako ťukám, co to jako dělám. Tak, tato technika má přinášet svobodu. Svobodu od převážně negativních emocí, které nás svírají, třeba vysoká úzkost. Nebo může přinášet svobodu i od utkvělých přesvědčení, třeba něco si nezasloužím, nebo to tak nebude, nebo on to nikdy neudělá. A nás to velice trápí a způsobuje nám to stres. Ať už je to pravda nebo nepravda, pokud jsme ovládáni takovým nějakým přesvědčením, které nám způsobuje bolest, nebo emocí, která nás trápí, tak nám není dobře. A to, že nám není dobře, může mít i vysokou intenzitu. V takových případech se hodí využít této techniky, kdy na sebe ťukáte v určitých bodech, kde energetické dráhy těla přechází přes kost. Tyto energetické dráhy jsou stejné jako v akupunktuře, v akupresuře, jenom běžně se na jejich s nimi pracuje pomocí jehliček nebo určitých bodů. A doktor Callahan, který založil tady tu metodu emoční svobody, zjistil, že mnoho těch drah přechází přes kost. Například v oblasti obličeje nebo i tady v horní části těla, kde je to dostupné pro každodenní využití. Takže nepotřebujete jehličky, nepotřebujete speciální znalosti, jenom znát pár bodů, kde ty energetické dráhy hlavních orgánů, které pan Callahan vybral, nebo jeho následovníci, ta metoda je zdarma po celém světě dostupná, takže mnoho lidí si ji upravuje, využívá, obohacuje. Takže my se můžeme osvobodit od těch různých zlých přesvědčení, omezujících přesvědčení, které nám hlavně působí bolest, které způsobují, že nezáříme, že nejsme otevření, že nedokážeme mít to pozitivní myšlení, které nám každý říká, že máme mít, anebo nás něco velice trápí. Třeba i deprese, smutek, zoufalství, pocit marnosti. I to jsou emoce, které nás ovládají. A my potom třeba máme menší chutit na nějakou oslavu nebo začít nějaký nový projekt. Prostě nás to omezuje. A pomocí tady toho klepání se uvolní sklidňující hormony a tady tato přesvědčení, ty emoce ztrácí na síle. A když dosáhneme neutrálna, jsme svobodní. A pak už je na nás, jak se rozhodneme.